podstatě české zapojení do kosmického výzkumu, ale vlastně možná jedno z největších evropských zapojení vůbec. A to tady pustím a pauznu zvuk, tady najdu ten správný obrázek. Ale Evropská kosmická agentura odklepla po několika letech plánování misi, která se jmenuje LISA. A jedná se o to, co znáte v rámci výzkumu gravitačních vln, což jsou detektory LIGO a Virgo, nepletuli se, což jsou vlastně obrovský interferometry. Když udělám krok dozadu, tak si řekneme, že před mnoha desítkami let jistý chytrý člověk, jmenoval se Albert, postuloval, že podle něho mu to vychází, že existuje něco jako gravitační vlny, které, když se prostě potvrdí, tak to bude jedna z velkých potvrzujících revolucí zase v rámci chápání základní fyziky. A gravitační vlny se prostě šíří prostorem, když dojde k nějaké velké změně nebo interakci velkých hmot. A dřív to byla teorie, když jsme neviděli, jestli něco takového detekovatelné, když se třeba vybuchne hvězda, srazí se dvě neutronové hvězdy nebo zblajznou se do sebe dohromady dvě černé díry a vytvoří se jedna velká černá díra, tak to samozřejmě udělá jako záblesk gamma, záblesk neutrin a dalších částic, ale jako neměli jsme jak měřit ty gravitační vlny. No a pak jako napadlo chytře využít vlastně základní věc, kterou možná znáte ze školy, a to je interferometr, že máte v podstatě zdroj světla, ten jako rozptýlíte na dva svazky a máte v daleko zrcadýlka, které jsou stejně daleko, a když to jakoby jedno zrcadýlko trošku změníte jeho polohu, tak vlastně rozfázujete to světlo, protože světlo vlastně není jenom jako proud fotonu, je to taky vlna, a ono se vám to pak projeví interferenčními proužky, proto se mu říká interferometr. A protože je to megaliticky citlivý zařízení, tak se tím třeba testuje drobné posuny. My to využíváme vyloženě v optice, když proti nějakému ideálu jsou nějaké drobné posuny, tak se vám tam začnou objevovat proužky a víte, že je něco, že je tam nějaký posun. No a právě LIGO a Virgo vlastně taky testovali posuny, ale jako tam je to nejvíc epický, že testovali vlastně posuny samotného prostoru. Že oni, vlastně ty LIGO a Virgo, ty interferometry se nehýbou, oni jsou prostě stabilní, ty dva přístroje, ale ten prostor není stabilní, protože on se zavlní, což není úplně šíleně sci-fi, ale ano, když vám projde gravitační vlna, oblast, ona vám projde celým prostorem, mnou, sciencem i tím interferometrem, tak tam dojde k rozposunutí vzdálenosti těch zrcadílek a je to detekováno. Jsou to absolutně nicotný rozposunutí a kvůli tomu jsme právě museli stavit větší a větší interferometry. A vlastně LIGO a Virgo to jsou prostě kilometrový laserový interferometry. Díky tomu jsme byli schopni to detekovat. A tehdy, když se to detekovalo poprvé, klidně doplňte v chatu, kdy to bylo, protože jako to není zase tak nový výzkum. 2015, myslím, že to bylo. Díky. Tak to bylo srážka dvou černých děr, nejhmotnějších objektů ve vesmíru. A v ten moment jsme věděli, na co se máme koukat, a najednou byly detekovány menší černé díry, srážky neutronových hvězd a v podstatě se dostáváme níž a níž na citlivost. Jako tam zhruba končíme, protože když třeba plácnu srážka dvou planet, ne, jako to vůbec. Jako ne, to nejsme schopni detekovat, to jako neudělá skoro nic. Ale jako neutronové hvězdy, srážka dvou, to už jako udělá nějakou prdu. Takže to už jsme schopni detekovat. No ale právě, aby jsme byli schopni detekovat i ty menší, tak říkám, LIGO Virgo, to je několik kilometrů, nechci plácat, kolik to je. LIGO detektor, jak jsou dlouhá ta ramena. Rychle mrkneme. Ne, pa, pa, pa. Tak. No, nevidím to tady na první dobrou. 4 kilometry, už to vidím. 4 kilometry. A Virgo má 3 kilometry. 4 kilometry. No dobře. Takže jak udělat přesnější měření? No tak to roztáhnout prostě na víc kilometrů, že jo?
třeba jako na 10 nebo na 50 a teď si řeknete, no jo, počkat, tam už se začne projevovat i zakřivení země trošku. Ne, jako jo, ale jako furt to zakřivení země na třeba nějakých desítkách kilometrů jako ještě jde a vždycky to můžete prostě provrtat. No, ale teď bych vám navrhl, co tak udělat interferometr, který by, a teď jako Horst bych řekl, neměl 2, ani 10, přátelé, ani 100 kilometrů, ani 1000 kilometrů, ale jenom takových 250 milionů kilometrů. To už by byl sakra pořádný detektor gravitačních vln. A tohle to přesně napadlo Evropskou kosmickou agenturu už dřív a navrhli teoretický teleskop, který by měl využívat takovouhle technologii a nedávno tomu to bylo odklepnuto, že Evropská kosmická agentura tady má 45 miliard korun a udělej ten detektor. A plánem je postavit, já tady najdu tu fotku, tady je ta fotka, plánem je udělat trojici detektorů, tady to máme. Čekejte, vrátím to tady. Trojici detektorů, které budou, nebo trojici družic, které budou fungovat jako vlastně ramena toho interferometru, které se budou posílat laserový signály a ty laserový signály budou na délce 250 milionů kilometrů. Podívejte se, jako ten zhruba to schéma, jak to vypadá. Budou prostě na orbitě nějaké stabilní kolem typu to, že to bude kolem Lagrangeova bodu velmi přesně to bude měnit polohu, ty družice budou v synchronním pohybu a vlastně my tím vytvoříme uměle takovýhle jako megadetektor, protože tenhle ten jako přístup už astrofyzikové nebo astronomové znají dlouhá léta, že třeba používají se radioteleskopy, kdy se nedělá jeden velký teleskop, ale udělá se třeba víc teleskopů a nějak se propojí. Nebo podobným principem byla vyfocena jakoby ta černá díra v centru naší galaxie, i v té další galaxii, že se vlastně využilo víc teleskopů po celé planetě a jako by se spojení vytvořil jeden teleskop velikosti planety, ale pro odborníky s menší světelností, protože nemáte pokrytou tu plochu. No ale právě interferometr je výborná technologie, která by na tohle mohla fungovat. A zajímavostí je, že čeští vědci v tom budou mít pazoury. Nepletuli se, není to snad i Brno, protože Brno je také šikovné v tomhletom. A nedivil bych se, tady máme několik těch agentů, které na tom pracují, nevím, jestli tam nedělá SAP, třeba, nevím, teďka asi tady není zmíněný v té novince, ale určitě v technologickém parku máme několik firm, které se právě zaměřují na výzkum vesmíru a je s nima i super spolupráce, sám jsem s nima spolupracoval a byl se tam podívat, takže stojí to za to. Tak. No a v tomhletom výzkumu, v tomhletom projektu budou čeští věci zapojeni spoluprací na výrobě laserů, které se znáte už, když jsem to popsal tu teorii, jako jedné z nejdůležitějších a možná té úplně nejdůležitější součásti celé sondy. A právě ty budou vyvíjeny i v České republice. Každý teleskop nebo každá družice jich bude mít 16 svazků, které bude posílat, protože nemůžete tam prostě poslat jenom jeden, aby to bylo mnohokrát ještěný. A vzájemně tyhle ty družice spolu budou komunikovat, přeměřovat své okamžité polohy a díky tomu budeme schopni v případě, že dojde k nějaký gravitační vlně, která bude třeba výrazně slabší, než je schopna detekovat LIGO a Virgo, jí schopni zaznamenat a tímhle se dostaneme mnohem níže na citlivost. Mě jediný, co mě jsem se tak jako trošku zajímal, jako asi bych na to měl znát odpověď, ale přece jenom si říkám, ona, jako orbity jsou dost stabilní, ale na úrovních, které se bavíme při interferometrii, si říkám, jestli ty drobné změny v té orbitě, vždycky tam budou nějaké fluktuace, jestli přece jenom to nebudou rozhazovat, protože už když jsem o tomhle projektu slyšel třeba před zhruba tak 5-6 lety, tak jsem si říkal, jako dobré, ale přece ty drobné fluktuace, protože tam je třeba vliv, když tady máme jako orbitující 3 tělesa, tak Země má tak trošičku i měsíc a ten prostě může vyvolávat, řekl bych, perturbace právě v tom pohybu. A já teda předpokládám, že odpověď, když se odpoví na tuto otázku je, že všechno bude započítáno
a ty efekty budou známý, ale přece jenom, když se bavíme o interferometry, tak se bavíme o tak nicotných efektech. No, budu zvědavý, jak to budou mít vyřešený. Ale tohle to si myslím, že by šlo relativně skalibrovat, ale za mě je otázka jako, že ve vesmíru nemáš úplné vákuum prakticky nikde. Takže já si spíš myslím, že by v tom mohl dělat ten problém ten bordel, co lítá ve vesmíru. To by mě zajímalo víc, jak budou řešit. Jo, jako taky, protože třeba, dobře, říkám perturbace, ale neřekl jsem čím způsobený, protože ono jde o to, že vlastně při různých polohách máte vlastně různé gravitační působení, protože když máte Země a Měsíc třeba půl nějakému tělesu, tak se na jednou sečte gravitační působení obou, takže tohle to, ale třeba skutečně i nějaký to médium, které by mohlo jemně brzdit ty družice samotný, ale jako, hele, budou v celkem velké vzdálenosti od Země, aspoň teda podle toho schématu, musím se pak podívat i blíže na stránky ESA, kde to přesně má být umístěno, tak rozhodně se nebavíme o bordelu na nízké orbitě, který by samozřejmě ovlivňoval a toho je tam teda jako opravdu hojně, ale je to fakt fascinující mise, která to bude mimochodem nejdražší evropskou misí ever, dokonce překoná i Cassini Huygens. A je jenom super, že jsou do toho aktivně zapojeni i čeští vědci. Můžete se podívat na článek, který k tomu vydala Česká televize, protože tam mluví i můj šéf, ředitel fyzikálního ústavu AVČR, který tam to lehce popisuje, a dále si tam můžete podívat, jak to zhruba schematicky bude vypadat. Jediný, ne úplně negativní, ono tohle to prostě nejde rychle, protože když to odklepli letos, tak to taky znamená, že to tam poletí ne úplně příští rok. Odhad je 2035, takže to je jako 11 let ještě, no. Je to trošku Já jsem celkově zvědavý na to, jak se tady ty odhady naplní. Já jsem nedávno překopíroval staré články ze Science Review z Facebooku na nový web a našel jsem tam spoustu předpovědí, které už měly být dávno realizovány a většina z nich nebyla. Takže je to takové vtipné se na to podívat a asi plánuji časem udělat nějaké ohlédnutí za tou dobou, co všechno už jsme měli mít. Jenom za existenci 5 let Science Review. A víš, co je na tomhletom super, na tomhletom efektu a jevu sledování výzkumu, že naprosto vydátor, jako my s Láďou takticky zdržujeme to vydání těch ročenek, díky tomu budete mít tuhletu možnost porovnat si předpovědi s realitou ještě efektivněji, protože až konečně vydáme tu ročenku z roku 2000, to je ta první, ty vlastně tu ročenku máš ty jsi jeden z asi z 20 lidí v České republice, kteří tu ročenku mají, tak je to pak fascinující si to porovnat, které z těch předpovědí se povedly, nebo které z těch výzkumů se skutečně ukázaly býti zásadními, ale Láďa už prý řekl, že odmítá na mě čekat, že už prý na těch ročenkách dělá, budou teď vlastně druhá a třetí ročenka, no spíš to budou trojročenky až pětiročenky, myslím, že Science má někde darovanou až pětiročenku, takže to bylo, ale jde to pak pěkně sledovat, jak ten výzkum bohužel se zbrzdil. Je tady ještě třeba taková poznámka od Saint Santa 9999, že zaznamenují vlnu, ale nebudou vědět zdroj. K čemu to pak bude dobré? Hele, a to je právě to, čím se mýlíš. Právě my ten zdroj budeme vědět. Protože on třeba LIGO a Virgo jsou tak chytře umístěné o 90 stupňů na naší planetě vůči sobě. Takže on vlastně ten interferometr, my víme, jaké ty ramena toho interferometru detekují, kdy tu vlnu, protože my máme přesný časování té vlny. Takže my vlastně víme, aha, když to letí tam a tam a tam, tak to prostě letí z tohle směru. Takže my jsme schopni triangulovat zdroj té gravitační vlny. A výhoda je, že teď už máme multi-messengerovou astronomii, což znamená, že my, když se něco takového nastane, když máme silnou gravitační vlnu, třeba ze srážky černých děr, tak jak už jsem řekl, my jsme tyhle jevy detekovali už předtím, třeba z gamma záření nebo z rentgenovského záření. Takže my už víme, že aha, máme gravitační vlnu, a když to zjednoduším, natočte Hubble a podívejte se tím směrem. Něco zajímavého tam s drobným spožděním bude. Takže je to vlastně multi-messengerová astronomie, která dostane pořádný svaly tím, už je to odklepnutý, nemělo by tomu stát nic v cestě. Já teda doufám, že zrovna mise Virgo za 45 miliard korun nebude na raketě, která třeba nebude mít neúspěch, to by bylo velmi smutné, ale na druhou stranu, když už budou mít tu technologii, tak očekávám, že udělají radši třeba 4 kusy a budou počítat s jedním případně neúspěchem při startu nebo něco takového.
Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. Pokud se vám něco nelíbilo, napište to do komentáře a minimálně nám zlepšíte dosahy a také třeba zlepšíte i to, jak v budoucnosti budeme dělat naše videa. To jsem řekl zbytečně složitě.